Fanda je bukva. Držu. Proč bych měl držet? Jsi takový hodný. Ne, promiň. Katarina na prd. Jo. No mě to ze skinem. Schválně Ale on má nějaký, on má skin komandéra, takže nás tady může honit. Přesně, vás tady budu komandovat. to vyzval trošku, no, nebudu se vyjadřovat. Každý není takový dobytekaný. No, každý ne. Ale já tak trošku. Je někdo to takem? No, musíme. Jo. Super. Budeme půlovat. Co, hraj nám? Já nevím, co. Vy zase sekačka. Ten nejlepší, jo tohle, ten zombie. Tam zase rozjíždíte za house party. Jasné. On by mohl mačkat 4 kozek, furt dokola. Jenom mlátě do té země. No dobrý už. Tak jenom protáčím ty meče. Jenom. Ale jako, já se kvůli něm. Mám to tam dole pušnou. Jako trošku naštvanou. No to ne. Hrač. Ači. Děláš si srandu? Co? On na toho miniona použil smite. Proč? Ne, to mi asi přešlo. To blbě doufám Nespíše. ne. To bych docela koukal. No nic, pojď už. Ne, dobrý, nepoužil. Mně to jenom přešlo, že mu to tak divně skočilo. No. Ne, máme tam popy. Oh. A Luxka, to je dobrý. No. Nevím, když jsem dneska za ní hrála, já tak moc pro ně dobrá nebyla. A jo, no. Tak tam nebyla Katarína. Ona to neumí házet. Já tu mám nějakého úplnýho negramota. Jo, toho zada. Ale úplnýho. To je dobrý, ty dva junglers, je takový fight. Počkej, ona je Morgana. Jungler? Lol. Už jsem ani nevěděl. Ona je fakt jungle? To teďka jsem viděla všechny. Ale jako proč koukám, dělat? že je asi chytrej. No hodně. Sakra. Po kolik jsem prošel ten first blood? Já nevím, asi o 3-4 vteřiny. Sakra. A oni dali first blood, že jo, určitě. Jo. Tak to mi zlepšilo hnedka den. Přitom já bych ho tady vypnul. Víme, hold, máme novýho junglera. Prosím. Hlavně, že chtěl pomoct s modrou a červenou. Udrží to 5 vteřin a hebne s tím, no tak. Tak znáš to. A co člověk nevybere. Přesně. On ke mně furt chodí jako já a ten Zak nebo Zet, nebo jak se jmenuje. Z. To zelený je Zak, tohle šedivý je Z. Jsem odborník na LoL. Já vím. A mě neumírá. Neboj. Jsem už od tebe zkušený. Jasně. To říká každý obvykle tak 2 vteřiny předtím, než umře. Jo no. Hlavně já s tím mám praxi. Přesně s tím letím, co si ty řekl. Chudák, ten jako moc toho neudělal. Je tam ta popy? Jo. Jo. Jsem mi neviděla, tak právě se ptala. Jsem se ptala. Abych. Tak víš co, jestli to. To hodila by se mi modré. Co jak ti tady nám o tom jdu? Jsem tady dostal nějaký cenu mi do 5 počítat, tak jak by mi to asi tak mohlo jít. Teď
to bylo dobrý, když já jsem hrála. Jo, ale proč vám, někdo se vám tam trošku utrh, ne? Ne, To je jungler. my jsme tady úzkou měli, spokoj. V pohodě. To je jungler. Jo, to je mě to stejná. Fakt promiň. V pohodě, já jsem si rychle ještě, jak mi to hodilo nový level, tak jsem si ještě rychle hodil Včko, abych měl 10% rychlejší speed, jenže ono stejně dobrý. Hele, běžela tam někam dolů, ale nemyslím si, že k vám ale radši pro jistotu. Tak... Není téma vardy, tak je to... No, to bych už zase šla nákopit na víc. Já nemám prachy teďka, jinak bych tě došlo. Ne, to je dobrý, já mám peníze. Jo, ona je tady pořád u mě, ona tady jsem radši pořád na midu, Sicka. Já to věděl. To zabijte, ne? No, je to zabít. Není mana. Zatím ty mám někdo skóre. To je, jak slyším fraps, tak to fakt nevím. Jen to nezakřikni na konci už. To je já vždycky ke konci, to je fakt mrvu. No to já zase ke konci začínám to skóre. Já nevím, jestli bych si na týma neměl kupovat tu knížku. Hele, nemám je tady, jo, mám tady už to. Tu stakovací? Já jsem dneska jela bez stakovací knížka, do toho jsem se tam dávala, že jo? Jo, A na kom si jela? na týmovi. Jo, asi no. Jo, a ten Zek si myslí, že mi dá toho Zeda. Třeba jo. Briosa. Sranda. Chceš jí Mám vystřel ještě jedno, ať je můj, yes. A No. druhého. Já už jsem zase myslel, že skočím na něj, jak jsem to použil předčasně. Jak jinak. Já bych se potřebovala backnout. Tak je. Na tý maně. A když ti to nechám, tak umřeš. Ale ne. Ne vůbec. Já už budu 6, já už je zabiju. No, já si taky počkal na 6. Pozor. To je insta heal. Já se tak bojím toho jejich junglera, že Jo, takže teď se backni, ti backnu. Já? Ne, není. Proč? No, ona už se odportila, Jo, tak to. ta papi. Když třeba povím ještě jednu a... no, tak úplně. Ale to je fakt poprvé, co vidím to Morganu Jungle. A tak trošku se ani nedívám, když může to Soraka jet lifesteal. Dané, Ano. trochu ty miniony kill. Teď jsme přetlačení u jejich věžky a Zek to má... Jo, to jo, ale že máš 30 minionů. A seš na midu, máš stejně jak já. Syntě, ty máš strachu. Co si koupím dál, Liadrin nebo už rovnou Rabadon? Liadrin, veď asi. Jo. Asi jo. Kde ty ses tady vzala? Nemám tam Zeda, jo? On se určil back. Jdeš back? Aha. Si koupit. Kam chceš ty vardy? Ať už můžu killit. Chceš do těch dvou křoví nebo No, do tam jak jsem měl řeky? předtím. Tak já nevím, já jsem tady měla ty 3. No jo, Fanda už si koupil knížku, tak už to bude lítačka. Hlavně já jsem doteďka nepoužíval ultinu. A tak já jsem ji dostal před chvilkou, víš co? A chceš ji potom hodit ještě tu druhou do řeky nebo do ty jejich trávy? Do řeky asi. Ty Umři. jejich trávy jsem většinou já. Je dole. Jo. Daj bacha. Já jsem v plných, ale stejně se toho bojím. To divím se, že tady ještě nebyla ani jednou gang, ta Morgana. To jo, se tak nejtěžíš, až uvidíš, jak je to. Skill, ano. Přesně. Na to. Se musí, ne? Morganu v jungle nevidíš každý den. Jako vyběhla na mě ještě s tím Zedem a ještě pořád jsem zabil aspoň jednoho z nich. Fando, klidně se už. Ne, ty jsi umřela. Trošku brzo. No, co nadělám? Fando trošku kope, tak jako solista mi přijde. Co? No, trošku. Ale on si tady hodil vardu. Já jsem Já jsem se jenom točil, já za to nemohl.
Ale bez té tvý ulty bych double určitě nedal. No to vím určitě i já. Co si teď koupím? No já mu budu za 4 HP k tomu Zedovi. Kam ti hodil tu vardu? Tady jak stojím. Tady přesně. Jo. Chceš tam on ti tu side vardu? Ne, a druhou, tu už mu zničím. No, taky zmizela. Na každé straně prostě úkřoví má svou vardičku. Bacha, běží Bacha, ti tam Morgana. Já tam mám houbičky na midu, ale... A to nevadí. Tak. No, ale děkuju za info. To jest. Ah. Známe to. Ale běží vám, vyšlapne, myslím, houpu. Má jí a běží k vám dolů, jo? Tak jí to něco málo sežere. Jo, vidíme. Já tam mám hlavně tu vadu, takže v pohodě. To samozřejmě RV si tam jde počkat. Jak zmizel mi Z, ale ten... Já jsem to čekal, že bude jí pomoct. Dobrý, už je tady. Hlavně, že si to čekal. No teď právě proto se vracím, že? Máte je dole? Jo. Ten Bez země tím má, ale a tu Morganu nevidím. ten země má hrozně, teď je Tak tu mrtvá. Morganu ani neuvidíš, ta se určitě bekla. A ty jsi zabil, ne? Ne, ona mi utekla. A mě ještě pak udělal stůl, jak se na to vykašlal. Ten Z má nějaký nechutný port a vůbec se mi to nelíbí. Ale teď jak po mně skočí. To bylo jasný. Přesně. Ne. Ty vole. To ty nějak rozjížděj. On se teď už drží jenom, víš? Nepodceňuji support nikdy. Nepodceňuj debila jako jsem já. Ale nevíte nikdo, kde je ta mrcha? Jaká? Jsi Morganu? Jo. No tak to fakt nevím, když já po jungle. Tak bohužel neřekneme ani. A on má půlku, hajzle, já ho zabiju. Ale já jí obě. Když si ten Z neumřel, tak budu fakt naštvaný. Ne, Lol. vypadá to. Vyšlápla houbu na midu. A ještě, že tam... Určitě hrám na vestu, nejsme furt na tom eastu. No, mně přijde, že na to místo nám spíš dávali čočky. Kam chceš zase tu vardu, jaký hodím zase sem došel. Ona běží k naší věžce. Dobrý. A chceš tu vardu hodit sem, někam, v tomhle místě? Tak do jak? Tak já tu jednu vardu furt nechám. To hoď na to, na křižovatku. No jako, Tam, vzadu, že jo. je sem, tak jo. Ta Varda, prostě on jí tady pořád, už tady má 3 Vardy u mě. Měj si tady srandičky a za chvilku umřeš akorát kvůli tomu. Čtvrtá Varda, on je úplně mentální nějaký. Já jsem hodně, já ti nic neudělám. Tě trochu Říkej jim to ještě. Čeče, já vám beru 1/3 HPček jednou ranou. Je tam ta lupská. On mě vidí, oni tam mají určitě Vardu. Damage. Ta Lubská je za ní. Nebo byla. Já jsem ji neviděla. Teď jsem dával. Víš co, jestli to. Teď jo. A mám ulti, takže klidně můžeme potom na ně skočit. Tak je musíme dostat od jejich věžky, nebudeme zničit už tu věžku. Bude za chvilku voda. On se zřejmě vyhodil nějaký strašlivý klony. A normálně, jako zabiju ho, ale pořád ti teď jenom zabil on. Jo, to znám. To se mi vůbec nelíbí, tam 3-0 a já pořád jako tam toho chcípám. A kolik se jí volá těch klonů, ty najednou nějak strašně sypali? No, to byla ultena. Že po tobě skočí. Počkej, pojď. Teď.
Hej, tak to snad zabiješ už, ne? No, on měl buchnu. Nevymluví se. Ale Jo. měl, teď jsi to viděla, ne? Ale Ne, no neviděla tak, To právě. je ta ne. ultina, že jo? Jak to nad Jo, ním tuhle svítí. bublinu, já myslela od Luxky, že mě. Tak ta od Luxky by mě trápila ze všeho nejmíň. Zřejmě. Chceš pomoct na midě? Vůbec. No, tako. My se tady tak různě s tím navzájem zabijíme, ale v celku to dá. Myslím, že teď nás hodně budou chodit gangovat. Trošku. Abych se smál, kdybychom jim položili tuhle. Kam se flashla? Mrcha jedna udla. Čekej. Už tady mám Zeda zpátky. Jejich věška má fakt, to už je ráda jenom dejcha. Mám po nich skočit? Ne, to je parchám. Pěkně. Šup. Zabij, věřím ti. Tak prý ne. Škoda. Ach jo. Ghost. A ty jsi neměl skákat, kdybys chvilku počkat, tak se tě... To je vodní. A to je jedno momentálně. To je ta kulička. Připravte se. Ale úplně chytře používá ultinu, všimla si? 3, 2, 1. Prc. Já si nevšimla jsem si. Chcete jít pomoct dole? Mám teď chvíli volna? A to dobrý. Mě tam jako teda nechcete, jo? To jsem neřekla. Aspoň, že 8-3, Fanda má 5-1, aspoň, že už umřel, to je vždycky, to mě tak potěší. Tak chceš štítek nebo náhradní díl? No, heal asi. Já jdu úplně z boku vyběhnout na toho blbečka. Bacha, jeden od nás odběh, jo. Nebo mě bude gangnout ze zhora jenom. U mě není jako. Druhý. Tak ne. Tam chceš zase tu vádu do křižovatky. Jak si oba vyšlápli houby? Hej, jsou tady u mě 3, jo? Z, Týmo a ještě Ti tam nějaký pomoct. šmejt. V pohodě, já to jenom hlásím. A tam v křoví má houby, hej, vyšláp mi houbu, Týmo, super, zabij ho. Yep. Tak to je právě super v akci. Ještě, že jsem tady ale měl tu houbu, víš co? To je ono, kdyby si ji tam neměl, tak fakt jako... Bez toho, Takže trochu blbě jsem použila ultimát. ale Fando, máš hodně životů nebo nějaký potion? Hej, dohýluješ mě a mu tady vyšlápnu houbu a hodím tam svoji, jo, prosím. Jo. Tady teď. Teď mu ji vyšlápnu. Kdo mu ji vyšlápě? On mu ji už asi někdo teda vyšlápl. Ne, bacha, je tam luska. Ať je. To je jedno, že tam je Luxany. Tak už není, už je to. Ale hop. A Já je vo... Ahoj. Nikdo nepoje melody. Skoč tam, nemají tam věžku, takže v pohodě. Jo, ty vole. Já vím, právě koukal jsem, že se bojíš. No tak, teď. těž se, mám 7 staků jenom. Je tam houba. Ale který se rušil luxu. Hej, sakra. Bacha, tady je jeden mák, to trofre. Tady si má někdo vyžere. Pěkně. Fanda se projevil v plný kráse, Fando vypadni, mám heal Pojď ke mně, pojď ke stěně, dík. Quadra kill Ace. Mohl jsem mi aspoň jednoho nechat. To mohl každý moc znát. Tak pardon. Ale Aby já jsme jsem se nebyl ne... sám, co to tam letil. No, ale vykillil si ty. Já to jednou úplně prvního jsem jim nechal, že? Ale neběhá tady náhodou ještě nikdo, mám ty vyšláplou houbu. Nevím, pojdeš na draka. Aha. Hele, tak jsme to
stihli úplně krásně. Jo. Tak to já... Kámo, ještě že jsi to natáčel.